Věděli jsme, že Brno ty posledních 9 zápasů nebo 10 zápasů odehrálo velice dobře, takže jsme se na to připravovali a navíc nám poslední dobu ty venkovní zápasy nešly, takže jsme přijeli s tím, že hlavně na začátku utkání chceme být aktivní, aby se nám to utkání líp rozehrálo. Místo toho soupeř nás přečil naprosto všech činnostech a zaslouženě získal to vedení 2-0, to si myslím, že bylo nejdůležitější pro ten obraz celkově v tom utkání. A potom my jsme za každého toho stavu měli příležitosti ke vstřelení gólu a asi by ten zápas třeba jsme se do něj mohli nějakým způsobem vrátit, nebo by mohl v tom dalším průběhu vypadat jinak, ale to se nám nepodařilo, takže nutno dodat, že ta Kometa dneska vyhrála naprosto zaslouženě a přečila nás, jak jsem říkal, ve všech činnostech. My bychom se měli zamyslet nad těma utkáníma venku, protože v poslední době, jak říkám, to nehráme vůbec dobře. Tak jsme taky viděli svýho soupeře, my jsme poslední utkání, co hráli doma ze Zlína, hráli velice dobře, hráli aktivní hokej, celoplošní hokej, dobře napadali, tak tím jsme počítali, samozřejmě rozhodli ty dva goly v první třetině, ale i samozřejmě větší pohyb náš, byli jsme agresivnější a tak jak říkal tady trenér, určitě byly tam pasáže, kdy to mohli skorigovat, ale Marek to pochytal. Takže potom jsme to zvýšili a zase to už 4-0, už jsme viděli, že ten zápas vyhráme. Musím poděkovat celému mančaftu za volnost, ale hlavně za ten pohyb, jo, ten